Rostl divoce mezi vrbami jako vlk mezi ovcemi. A tak ho Římané nazvali Lupus salictarius. Toto jméno se stalo základem botanického názvu Humulus lupulus. Chmel byl znám již dávným civilizacím a Pliniova přírodopisná studie chmel zmiňuje jako zahradní rostlinu. Matthioliho herbář představuje chmel jako rostlinu léčivou. Slovanům, tedy i Čechům, se přičítá, že to byli oni, kdo první použili chmel, co koření a přísadu do piva. Z technologického hlediska se jedná o aromatickou konzervační a hořkou látku, která pivo čistí a zároveň způsobuje jeho lepší stravitelnost a výraznější chuť. V Čechách je chmel oceňovanou rostlinou, srovnatelnou snad jen s českým národním stromem lípou. Na přelomu tisíciletí přibývá písemných zápisů a je zřejmé, že již v té době šlo o plodinu významného hospodářského využití. V tuto dobu se začal chmel z Čech vyvážet po Labi do sousedních zemí. Dokazují to seznamy vyváženého zboží z roku 1101. Na těchto seznamech figuruje i český chmel, který se dostával na známé Fórum humulí v Hamburku. K významnému rozšíření a zvelebení chmelařství došlo za panování císaře Karla IV. Ten vydal snad první ochranné opatření týkající se zákazu vývozu sadby českého chmele pod trestem smrti. Na ochranu a pro podporu pěstování chmele se v pozdějších staletích zakládala sdružení měšťanů, která vydávala platné řády. Vznikaly nové profese, cejchovníci, měřiči, dozorci a další. Posudky z druhé poloviny 18. století potvrzují, že český chmel měl výbornou kvalitu. Příkladem je i citát z roku 1759. V tom je jednomyslnost, že Čechy mají nejlepší chmel. S rozvojem pivovarnictví a obchodu v 18. a 19. století se objevují snahy konkurence prodávat za český chmel i méně kvalitní zboží. Dříve přijatá opatření k ochraně chmele nestačila a tak se postupně vytváří koncem minulého a v první polovině tohoto století soubor legislativních opatření deklarující kvalitu českého chmele a současně ho ochraňující proti zneužívání této značky. V roce 1884 byla založena známkovna chmele v Žatci. V současné době garanci za původ a pravost českého chmele převzal stát prostřednictvím Ústředního kontrolního a zkušebního ústavu zemědělského. Nejznámější a největší pěstitelská oblast je Žatecko, Úštěcko a dále Tršicko na Moravě. Na Žatecku a Lounsku je chmel pěstován na červené permské půdě, na Úštěcku a Dubsku na půdách křídových a na třetihorních a čtvrtohorních říčních náplavech na Roudnicku nebo v severní části Žatecka. V rámci těchto oblastí se vyskytují proslulé mikrorajony, z nichž nejznámější jsou v žatecké oblasti Podlesí a údolí Zlatého potoka, v úštěcké oblasti Polebská blata.
Pěstitelé v celé historii chmelařství byli i prvními výzkumníky a šlechtiteli. Na Roudnicku vybral vlastním citem prvou odrůdu chmele rolník Semš, dnes takzvaný Semšův chmel. Nelze nevzpomenout významných osobností českého chmelařství, například Móla, dále pak moravského šlechtitele profesora Mikuláše Klapala a akademika Ctibora Blatného. Pro naše chmelařství jsou zásadní výsledky šlechtitelské práce docenta doktora Karla Osvalda, jehož klony jsou nosnými odrůdami i současného sortimentu. Žatecký chmel je dnes díky němu považován za nejlepší aromatický chmel na světě. Nejrozšířenější jsou Osvaldovy klony 31, 72, 114, dále pak moderní odrůdy Sládek, Bor a Premiant. Osvaldův klon 31 byl povolen k pěstování v roce 1952. Pochází z individuálních pozitivních výběrů v půdních porostech krajové populace. Osvaldův klon 72 je považován za standardní pro český chmel. Osvaldův klon 114 byl rovněž získán individuálním výběrem v půdních porostech krajové populace a byl rovněž povolen k pěstování v roce 1952. Sládek pochází z hybridního potomstva odrůd Northern Brewer, Osvaldova klonu 126 a samčích komponentů české provenience. Bor pochází z hybridního potomstva odrůdy Northern Brewer, opylené komponenty české provenience a ozařované na gamma poli. Premiant pochází z hybridního potomstva, ve kterém je samozřejmě zastoupen žatecký chmel. K pěstování byl povolen roku 1996. V centru chmelařského dění Žatci sídlí Chmelařský institut, který se spolupodílí na soustavné a dlouhodobě cílené spolupráci mezi výzkumníky, šlechtiteli a chmelaři nejenom v České republice, Evropě, ale i v celém světě. Pochopitelně v návaznosti na pivovarnickou praxi. Chmel produkuje neoplodněné plodenství, chmelové hlávky, květenství samičích rostlin. Kvete začátkem až v polovině července a v srpnu vyzrává ve chmelové hlávky obsahující žlutou chmelovou moučku, lupulín, kde je koncentrován kvalitativní obsah chmelových složek. Po celé vegetační období je u chmele prováděna přísná kontrola reziduí po chemické ochraně. Sklizeň chmele probíhá po vyzrání chmelových hlávek v poslední dekádě měsíce srpna a v prvé dekádě měsíce září. Po očesání je čerstvý chmel sušen na sušárnách při teplotě do 60 stupňů Celsia. A poslední fází sklizně je lisování, výroba granulí typu 45, 90 a označování, certifikace chmele. Sklizený český chmel se posuzuje podle náročných kritérií spojených s normami ISO 9000, tak, aby vyhovoval náročným požadavkům domácích a zahraničních odběratelů. Rostoucí požadavky na kvalitu, ale i efektivnost podmíněnou výnosem vedly k tomu, že je chmel pěstován na poměrně malém území mezi řekami Ohře, Labem, Vltavou a Berounkou. Český chmel v této oblasti vyniká jemnou chmelovou vůní. Tento typ jemně aromatického, poloraného červeňáku je obchodníkům znám pod názvem žatecký chmel. Složení českého chmele má rozhodující vliv na jakost piva.
To platí především pro všechna piva plzeňského typu, protože chmelová vůně podstatně přispívá k charakteru piva. Používání českého chmele je neodmyslitelně spojeno nejenom s českým, ale i světovým pivovarnictvím. U světlých piv je všude ve světě snaha vyrábět plzeňský typ. Právě v Plzni doznala bohatá pivovarnická historie české země svého vrcholu. Na podzim roku 1842 byl zde jako první na světě vystaven a vyčepován sud skutečně zlatého ležáku. V celé kontinentální Evropě se chtěli pivovary pochlubit, že i oni mají pivo plzeňského typu, pilsner, nebo vůbec českého stylu, Bohemian style. V současné době řada inovačních procesů v pivovarnictví vyžaduje vysokou kvalitativní úroveň aromatických chmelů. Žatecké chmele se i v těchto stížených konkurenčních podmínkách uplatňují a mají své nezastupitelné místo. Při současném světovém trendu zájmu o jemné aromatické chmele je možné předpokládat, že tradičně vysoce kvalitní české chmele ze žatecké oblasti budou zaujímat přední místo v konkurenci, kam bez pochyby patří.